Dobré odpoledne, vítáme vás u rozstřelu penalt, který se koná mezi Davidem Lafatou a Robertem Mucim. Můžeme vidět 199 ligových gólů Davida Lafaty a více jak 100 gólů série A od Roberta Muciho, takže jsme zvědaví a věříme, že se budeme podívat. Dobře bavit. Takže tady vidíte legendu spartanského a mužstva, který už nastřílel necelých 200 branek a myslím si, že dneska se bude snažit dát tu 200. Já si musím kouknout, kde je balón. Roberta Muciho jsme skoro nestihli, to je střelec ze série A, který dal více jak 100 gólů. Prvního vidíme Davida Lafatu, který už má zavázané oči. Ale Hugo Jan Bačkovský, vynikající zákrok, vynikající. Bylo vidět, že David Lafata není zvyklý, že má zavázané oči. Nahoru. Jednička, to, a já tuším, ale že to bude doprostřed nahoru. To už bylo vidět, že ten rozběh byl hodně malý. Špatný David Lafata. Nevidí. To je ta jeho utažená placíra, ponozáno. Výborně, gól David, je to gól, opět gól. Je to ten dvoustý, uvidíme. Jak odpoví co? Roberto Muci, ten si dělá větší rozběh než před chvílí, skončí to doleva. Jej, to byla fakt smůla. Lafata, Ježíš, ten... a opět 2-0, krásná střela. Našel systém, David Lafata našel systém. A kam to šlo? Pravá dolů. Ty byl fakt tam. Můžeme vidět opakovaný záběr. Nešlo chytat. Bude to Muci už mírně pod tlakem, musí dát. Věří. A je to opět. A opět vedle. Úplně stejně špatně. Tak tady jsme stále nenašli systém na to, jak dát gol. Myslím si, že to bude zkoušet znova tam, jak to má rád. Ajajaj, teď už ví. Já cítím, že bude gol. To bude třetí gol, já to cítím. David Lafata kope, připravuje si míč, David Lafata! A gol! Je to gol! David Lafata ani nevěděl, jak to dopadlo. V podstatě hotovo. Ano, a ještě Hugo Jan Bačkovský se vytáhl na Roberta Muciho. Debakl, vidíme, jak je na tom český fotbal a italský fotbal. Známe, Hugo, to bude nějaké překvapení. Bude to... Bodlo! Co se dovolí David Lafata. Roberto Muci, čestný úspěch italského fotbalu. Ano. Takže bylo vidět, že je to souboj svěřen se s trenérem. Thank you. The quality, eh? The strike je quality. Lafay je kvalitní útočník. Ve formě. Tak se večer domluvíme. Thank you. Tak Tomáši. No já si myslím, že jsme byli svědky opravdu vynikajícího rozstřelu. Jako já musím říct za sebe, že jsem to trošku čekal, protože Davida znám už pár let a ty penalty kope moc dobře. I když měl zavázané oči, ale ví, kde ten brankář stojí, jak se pohybuje, takže... Ano, takže... Shrnul bych to tak, že tady byl vidět velký rozdíl mezi českým a italským fotbalem. Italským fotbalem, ano.